Byla krásná, úspěšná, hrála divadlo, točila filmy, fotila pro módní časopisy a bydlela v centru Prahy. Něco jí však chybělo. Kolem Elišky Plejové, žijící v letech 1910 až 1942, vlastním jménem Plochové, se do dnešních dnů vyskytuje řada tajemství. Původní profesí dámská krejčová se díky své mimořádné kráse stala manekínou v salonu Hany Podolské. Zde se seznámila s Adinou Mandlovou a pravděpodobně právě ona ji přivedla k filmu. Eliška v salonu vystupovala pod jménem Iška a ve svém filmovém debutu Děvčátko neříkej ne byla pro změnu manekínkou Inkou. Hned poté dostala mnohem větší prostor ve Vančurově dramatu Před maturitou, kde si zahrála hlavní ženskou roli profesorky Jancové. Kdyby vedle krásy neměla také nesporný talent, těžko by ji vzal do angažmá ve svém divadle Oldřich Nový, kde musela v jeho hudebních komediích také zpívat. Nový si ji pak prosadil i do filmu, v nichž účinkoval. Nejvíce je k zapamatování jako majitelka módního salonu v komedii Dívka v modrém. Eliščin příjemný alt je také zachycen na gramofonových deskách. Za protektorátu hostovala v několika hrách v divadle Anduly Sedláčkové, které sídlo v Mozarteu v Jungmanově ulici. Jen pár kroků odsud si v březnu 1941 pronajela byt v Purkyňově ulici číslo popisné 11/2050 v moderním funkcionalistickém domě, který v tu dobu stál teprve třetím rokem. Spolu se sousedním rozlehlým rohovým činžákem jej postavil v roce 1938 významný stavitel František Troníček, jen se shodou náhod podílel i na výstavě Mozartea. Jaký ale byl herečin soukromý život? Její prasynovec Pavel Ploch potvrdil, že rodina Plochových byla poměrně početná. Eliška měla 6 sourozenců a největší pouto měla s maminkou. Když v červenci roku 1942 zemřela, byl to pro Elišku velký otřes. Na její křehkou psychiku jistě dopadala i atmosféra Heydrichiády po atentátu na zastupujícího říšského protektora, kdy probíhala masová zatýkání po celé republice. A kromě toho se v té neblahé době ještě zamilovala do nepravého muže. Jednalo se o architekta Josefa Čiháka, žijícího v letech 1908 až 1972. Na něž archivní dokumenty prozrazují, že byl ženatý. Oženil se v roce 1938 s o 2 roky starší Antonií, s níž bydlel v Kateřinské ulici. Půvabnou herečku měl tedy tento rovněž pohledný muž jen jako milenku. Elišce se v té době zdály šílené sny. Trpěla prý bludy a pocity, že ji neustále někdo pronásleduje. Ve spánku k ní přicházela i její zemřelá matka a před něčím ji varovala. To se dá vyčíst z útržků zachovalé korespondence, kterou vedla především se svým Pepíčkem. Ten však její stavy nebral příliš vážně, což se dá vyčíst i z jeho reakce. Nebuď tak senzitivní a netroubíkuj. 22. srpna 1942 se Eliška náhle rozhodla odjet do Luhačovic a ubytovala se v nedalekých Pozlovicích hotelu Václava Záhorovského. Odsud psala svému milenci: jsem, Pepíčku zlatý, úplně v tranzu z těch strašných snů. Pro bohatě prosím, přijeď sem, jak můžeš nejdříve, nebo se snad z toho zblázním. Jenže Pepíček hned přijet nemohl. Za to 1. září Elišce napsal dopis, v němž reagoval na její předchozí psaní, v němž mu zřejmě uvedla, že by měla podstoupit léčbu. Špatně asi znají tvou kočičí náturu, když ti doporučují rok léčení. Asi se zbláznili. Nebo už má na tom někdo zájem, aby ses tak dlouho léčila? Tak osamocená snad nejsi, dá-li se vůbec o nemoci mluvit. O co se jednalo, se už nedozvíme. Ale mohla to být nějaká duševní nemoc, se kterou bojovala. Bohužel marně. 4. září si na hotelovém pokoji číslo 15 podřezala zápěstí. Poté vyběhla na chodbu, kde ji nalezli hosté. Zdá se, že v tu chvíli ještě chtěla zachránit. Díky uherskohradištskému archiváři Lukáši Čoupkovi, který objevil záznam hlášení četnické stanice v Luhačovicích, dnes již víme,
že zraněná herečka byla převezena do nemocnice v Uherském Hradišti, kde se ale její mysl opět zatemnila. Eliška skočila z okna a utrpěla vážná zranění, jimž 8. září 1942 podlehla. Z jejího dopis na rozloučenou mrazí. Nevím, proč umírám. Snad jsou to moje nervy, ale mám takové divné tušení, že by se mi mělo něco stát. Proto odcházím raději sama.